Pěkný večer, dámy a pánové, vítejte v knihovně Václava Havla. A to pod heslem Cirkus je tady, cirkus bude. Cirkus Ústr, přičemž cirkus je, jak všichni dobře víte, o vážných věcech. Není to úplně legrace a my přinášíme témata, která jsou vážná. Moje jméno je Petr Hlaváček, jsem ředitel odboru výzkumu a vzdělávání na Ústavu pro studium totalitních režimů a zabýváme se právě těmi zvláštními projevy autoritářství, totalitarismu druhé poloviny 20. století, ať už se to týká komunismu, fašismu nebo nacionálního socialismu. Dovolte mi, abych na začátek, máme tady kolegu prvního náměstka našeho ústavu, doktora Kamila Nedvidického, abych ho požádal o krátké slovo. Kamile, prosím. Tak, vážené dámy, vážení pánové, je mi velkou ctí, že vás zde mohu uvítat na dalším z cyklu Cirkus Ústr, vlastně druhém večeru. Jsem velmi rád, že jste si udělali čas zrovna na Zelený čtvrtek a doufám, že k té sváteční atmosféře Velikonoc přispěje i tato debata. Než předám slovo panu docentu Hlaváčkovi, našemu duchovnímu otci tohoto projektu Cirkus Ústr, tak bych rád vyjádřil velké potěšení, že se můžeme scházet na takovýchto akcích, protože kromě toho, že náš ústav vydává velkou spoustu publikací i na zásadní témata, která dosud nebyla zpracována, kromě toho, že pořádáme velkou spoustu konferencí a snažíme se vzdělávat nové generace o tom, co byly totality 20. století, chceme otevírat i témata o tom, co přežívá do současnosti. A veřejný prostor a místa paměti ve veřejném prostoru jsou něco, co určitě přispívá k tomu, co někdy nazývám totalita v nás, co nás může ovlivnit. Stačí, když se pojedeme podívat do některých měst České republiky, na kterých totalitní režimy 20. století zanechaly velký zásah, a zjistíme, že najednou cítíme něco zajímavého, že ten genius loci nás velkým způsobem ovlivňuje. Doufám, že tato debata dnešní, kde budou odborníci hovořit na tato témata, bude interaktivní, že bude příležitost pro vás, abyste se zapojili jak s dotazy, tak i s příspěvky. A doufám také, že Cirkus Ústr, který zde v knihovně Václava Havla dělá Ústav pro studium totalitních režimů, bude i počátkem něčeho, co chceme nazvat spanilými jízdami do regionu. Protože bychom rádi tato témata otvírali i na jiných místech, než je Praha. Praha je hlavní město České republiky, nejvýznamnější naše místo, ale rádi bychom se zaměřili i na to, čemu se možná říká regionalizace paměti. To, jak vlastně ty paměťové záležitosti ovlivňují jednotlivé regiony z dopady, které vidíme do dnešní doby. Protože samozřejmě to, že se tady bavíme o minulosti 20. století, je zdánlivě pryč. To je velmi důležitá záležitost, protože ve chvíli, kdy zjistíme, jak se vedou války současnosti, a to nejenom válka na Ukrajině, tak zjistíme, že památníky, pomníky, sochy, různá místa paměti mohou být i tím, co se dá nazvat důvodem k válce. To casus belli, mohou být i tím, co je ohraničením impérií, protože, jak nedávno řekl jeden moudrý člověk, tam, kde některé režimy si postaví svoje sochy a památníky, tam to mnohdy považují za své. Takže přeji vám, abyste si tu dnešní debatu užili, aby přispěla k tomu svátečnímu večeru Zeleného čtvrtku. Předám slovo Petru Hlaváčkovi, který vás svým neuvěřitelně osobitým způsobem nepochybně provede. Tak jsem principál cirkusu, tak ano, ano. Je to tak. Takže šapito je tvoje, Petře. Děkuji, Kamilo. A vám přeji hezký zážitek, hezký večer. Díky, díky. Přátelé, už zaznělo, co je vlastně to téma. A je to umění a historická paměť ve veřejném prostoru. Ono to zní tak zvláštně, skoro mysticky, co je to dneska veřejný prostor, co je to umění a tak dále. Že? Vlastně to nevíme, ale chceme se o tom tady bavit a máme k tomu skvělé hosty. A já bych je teď v rychlosti představil a pozval vlastně na pódium. Na prvním místě bych pozval docentku Pavlu Melkovou, architektku a básnířku. Pavlo, prosím, pojďte mezi nás. A poprosím o potlesk. Pak máme další dámu, paní doktorku Janu Horvátovou, ředitelku Muzea romské kultury. Jano, prosím.
No a pak mi skoro zaskočilo v krku, protože jsem dojatý, že byť je to mladý muž, plný síly a tak dále, tak většině nemá čas na podobné aktivity, protože chce tvořit. Je tady sochař Krištof Kintera, mám velkou radost, Krištofe, pojď prosím. Tam budu asi sedět já, tak já tě spíš poprosím tam. Já jsem si to tak vybral, mně se špatně mluví zleva, nebo jak to je. Mám opravdu velkou radost, že se podařilo tady shromáždit do našeho cirkusu takovou sestavu právě k tak náročnému tématu. Když jsem se mířil, tak jsem si z jednoho nejmenovaného důvodu četl v knížce Viléma Flussera Postdějiny, kde on se v jedné kapitolce také zabývá problematikou obrazu v západní kultuře a vlastně se tam zamýšlí nad tou dichotomí obraz a text a že vlastně to funguje jedině tehdy, bude to znít možná zvláštně, když se to vysvětluje, když víme vlastně, co to symbolizuje. A tím jsme u toho, že vlastně se musíme v první fázi vůbec bavit o tom, jak inscenovat ve veřejném prostoru historickou paměť. Všimněte si, jak nám to úplně nešlo a co jsme třeba udělali na Staroměstském náměstí, kdy jsme, můžeme na to mít různé názory, instalovali sloup vytvořený v 21. století, který si hraje na baroko. Myslím ten mariánský sloup. Nebo naopak, jaké halo to vzbudilo, když jsme demontovali a muzealizovali sochu jistého maršála Koněva, toho krvavého maršála, který měl za sebou opravdu řadu hrozivých věcí. A nebo když prostě chceme slavit, já nevím, 21. srpen, a klademe různě věnce, ale nevíme, co s tím úplně. Jo, co tam vlastně máme dělat? Nebo co má dělat pan premiér, když, nebo pan prezident, když přijede do Let, uctít oběti romského holokaustu, on ten památník ještě není otevřený, tak uvidíme, co vlastně kolem toho. Vlastně bych se na začátek zeptal úplně obecně, jestli vůbec umění a kultura jsou ta správná linka, jak nějak inscenovat paměť, ve historickou paměť ve veřejném prostoru. Jak to vůbec uchopovat? A jestli je to správná linka taky právě pro tu paměť 20. století. Mířím vůbec na to, jak zacházíme s dějinami nacismu a komunismu. Možná bych se nejprve zeptal Pavly, protože vy máte i tu zkušenost jako architektka, myslím tím ty všetaty a ten Palachův památník, jestli se vám vlastně tvořilo dobře, a jestli jste měla to správné zadání, jestli jste chtěla vůbec nějaké zadání a jestli jste s tím, co vzniklo a s tím, jak se tam vlastně s historickou pamětí zachází, tak říkajíc, spokojená. A mikrofon je tady, prosím. Já hrozně moc otázek, které jo. No, vy jste na začátku dal takovou obecnou, jako jak vůbec inscenovat paměť a jestli uměním. Mně připadá, že jako první by tam vždycky měla být ta otázka, jakoby, když už to děláme jakoby intenčně, jo, chceme prostě opravdu inscenovat, protože já si myslím, že i to už je jenom takový jedna část toho, jak vlastně s pamětí pracovat. Jo? Mně třeba připadá, že není vždycky nutný inscenovat, jo? Že někdy jako se zapomíná na to, že úplně stačí jako vytáhnout, ochránit, vytáhnout a rozmluvit nějaký stopy, které už tady prostě jsou. Jo? Ale teď jakoby přistoupím na tu otázku inscenovat, to znamená, vstupuje nám do hry třeba už opravdu umění. Tak si myslím, že nejdůležitější je jako nezapomenout si nejdřív zeptat, jako co ale opravdu chceme sdělit. Jo? Protože moje zkušenost je taková, a třeba jsem zvědavá, co na to řekne Krištof, že třeba v oblasti umění dost často se jde z druhé strany, jo? Že jako hodně koukáme na tu formu, na estetiku té věci a klidně to i spojíme jako památník s nějakou historickou událostí, jo? Řekneme, tohle je tahle postava, nebo tohle nám jako má, já teda teď musím říct, když jsem sem šla,
Mně se teď úplně jsem si říkala, to jako opravdu mě trochu znemožňuje úplně tady dneska se na to soustředit, protože se mi dostaly na stůl ty motýly, jo, na to máji. Já myslím, jako že... A trošku mě to jako přinutilo ještě si o tom něco přečíst. A teď jsem si říkala, to už je taková devalvace všeho toho, o co se tady budeme snažit, jo. Protože poslední verze, já nevím, jestli jako naši diváci znají kauzu motýly, ale kauza motýly je, že nerekonstruovaný máj, teď mají přijít 10-metrový takový jako hybridi, takový kříženci motýla a trupu Spitfireu a mají mávat hodně jako těma křídlama. A David Černý teď o tom říká, když jako zjistil, že teda jako není jako velký nadšení a nikdo moc nechápe, proč by na to máji měly být prostě tyhle ty obludy, tak teď najednou říkají, že to bude památník anglickým letcům a vlastně tak trošku... tak trošku jako památník vzniku NATO a vstupu do NATO a najednou vlastně se tady děje úplně opak. Jo. Máme tady něco, co podle mýho názoru jako primárně je vlastně reklama. No to nějako, podle mě už ani jako není umění. Jo. Podle mě to prostě jako cíl té věci je reklama, upoutat na ten dům a tak dále. Ale aby to prošlo, tak to teď zabalíme do něčeho, jako čeho se všichni budou bát se dotknout. Najednou je to jako památník anglickým letcům a a ten už tady navíc i máme, protože je na Klárově, že jo? No, jasně, a to je další průšvih teda trochu. Já vlastně jsem si uvědomila, že všechno, co tady teď budeme říkat, jak se to dá jako zneužít, jo? My tady teď budeme tak hrozně jako hluboce mluvit o té paměti a jak je to vlastně hrozně důležitý. A jak se s tím dá vlastně pracovat takhle, takže to, je, to mě úplně jako vlastně otočilo k tomu dnešku, ale vrátím se k otázce. Myslím prostě, že je hrozně důležitý opravdu si dobře definovat, co chceme sdělit. A třeba moje zkušenost jako architekta nebo člověka, který pracuje třeba na umisťování památníku do veřejného prostoru, si myslím, že velmi často se děje třeba to, že chceme udělat památník historické události nebo osobě. A já třeba považuji za hodně důležitý mít tu schopnost si říct, ano, chceme tady udělat památník Miladě Horákové někomu. Ale mně připadá důležitý ještě si říct, ale co byly ty hodnoty, které ona vlastně pro nás tělesňuje. Jo. Jít jako o krok dál, mně prostě nestačí, že je tady ten panák, je to Milada Horáková, je to prostě to jméno. Mně připadá v dnešní době důležitější takový to zabstrahování na ty hodnoty, kvůli kterým vlastně mi tu událost nebo toho člověka připomínáme. Takže teď to bloukem strašně jako rychle uzavřu. Tak si myslím, že to platí i pro to umění. Jo? Že mně se prostě líbí umění, nebo vyloženě umění památníků, který má tu schopnost neukázat jenom, jak vypadala Milada Horáková, to jsem si náhodně jako vzala ten příklad, ale který dokáže třeba i velmi abstraktním způsobem připomenout ty hodnoty, což je taková jako nadčasová paměť, řekněme, ale my se ji snažíme jako spojit s nějakou konkrétní osobou nebo událostí. No já se přitom dívám na Krištofa, nejenom protože má hezký klobouk, ale vlastně v kontextu toho, co říkala Pavla, máme teda vůbec stavět sochy, pomníky, třeba dávat pamětní desky do veřejného prostoru a pokud ano, tak jaké a proč vlastně a jak by si ty třeba představoval takovou zakázku na paměťovou stopu? Tak odpovím je jednoduše, abych se snažil to nekomplikovat. Ano, máme. Že má to smysl? Máme. A má to smysl. Jinak byste neměli z čeho žít jako sochaři a umělci. Ne, takhle to vůbec není myšlený. Jo. Spíš je to, buď je to dobrý, nebo je to blbý. Jo. A teď jde o to, jak se k tomu dobrat a kdo to posoudí. A ten veřejný prostor, jak to je taky to zaklínadlo, tak je neskutečný kolbiště s mnoha bojovníkama, s mnoha rozhodčíma, s mnoha prostě vítězama, se spousta poraženýma a nikdy na to nebude existovat nějaký jednotný názor, co je dobrý, co je špatný, co se povedlo, co se nepovedlo. Z pohledu umělce je to tak, že, nebo tak jak já o tom přemýšlím, tak když se třeba
To umění je nějaká reflexe, nějaký zrcadlo a to, že zrcadlíme naši subjektivitu nebo naši historii, to je věc rozhodnutí vlastně toho autora, když to udělá v ateliéru a namaluje obraz o Palachovi, tak je to jeho rozhodnutí, nebo když o něm napíše báseň, ale nepotřebuje k tomu žádného zadavatele, žádného investora, žádnou komisi, nikoho. A to je takový nejupřímnější, protože se proto rozhodl sám. Ale jakmile existuje ta poptávka potom, tak je to politika. Je to prostě normálně tvrdá politika, kde vlastně ty věci se musí nějak jako prosadit, legalizovat. A to je samozřejmě strašně jako podle mě jako komplikovaná, prostě komplikovaný pole. Jo. A pak ještě je možnost třeba, jo, že já mám v Praze za sebe, když mám mluvit, tak mám dvě funerální plastiky. Vždycky dělám ze sebe legraci, že jsem se stal funerálním sochařem, aniž bych o to nějak usiloval. Pro jednu jsem se rozhodl já sám, nebyla ta poptávka. Nebylo to, že by Praha 2 chtěla udělat Memento Mori, který by upozornilo na nějaké historické souvislosti Nuselského mostu. No ty tragicky, byl to ten autor, to je jedno, jestli jsem to byl já to uvádím jako příklad, kdy se autor rozhodne pro něco. Pak druhá funerální plastika vznikla z občanské iniciativy vlastně Hnutí Automat pro Jana Bouchala a nakonec všechny cyklisty, kteří zahynuli v pražských ulicích. Jo, to jako, já to uvádím jako příklady. A pak může být poptávka jako státní nebo politická nebo městské části, že chce udělat sochu tomu, sochu tamtomu. A to se většinou řeší těma soutěžema. A je na nás, jako na autorech, aby jsme se toho účastnili nebo ne. Já se toho většinou neúčastním, protože ty témata jsou pro mě třeba příliš patetický, nevím, jak s nima zacházet, nevím, jak to uchopit, nevím si prostě rady. A pak je lepší vlastně do toho jako nejít. Často v těch soutěžích mám pocit, že pozoruju to nějakým způsobem, že je to taková vlastně disciplína, že spousta autorů si toho zúčastní právě často i proto, aby to nevyhráli, ale jak jsem už párkrát slyšel, tak je nejlepší to druhé místo, protože dostanete nějaký cash, nějaký money, ale nemusíte to dělat. Jo. To třeba to je taková zákulisní, jako jenom a tím pádem se toho účastní spousta lidí jenom proto, aby tam něco jako předložili. Jinak ono se to nahrává, takže to bude uchováno, tato informace i pro věčnost. Jo. Dobře, tak, dobře, a to klidně zopakuju, to je prostě to je pravda. Takže je to celý jako dost zajímavý a jak jsem říkal na začátku, nakonec je to jednoduchý, buď je to dobrý nebo blbý. No. A znáš něco dobrýho? Znám. A určitě nemyslím sebe, ale dobře, tak třeba. Já jsem na to právě myslel, než jsme začali, že se tady asi budete na to ptát, tak jsem si řekl, ty brděl si, ježišmajra, co já tam řeknu, protože ono je toho spousty. Jo. Ale první, co mě třeba naskočilo s ohledem na ty závažnosti těch témat, které tady zmiňujete, tak je třeba v Berlíně památník vlastně obětem nacismu, že taková ta velká rozlehlá instalace těch bloků, kterou asi všichni znáte, no, tak to je třeba věc, která rozhodně nevytváří nějaký vlastně jako patos, není to figurální skulptura, patetická, bronzová, ta doba už je pryč, ty sochy se už takhle dělat nedají. Tak třeba taková realizace. On je to vlastně labirint památník obětem holokaustu, kde člověk jako bloudí, prochází, přemýšlí, hledá a možná si hledá něco i sám. A ta tíha prostě tam je a je to rozlehlá velká věc. My tuším, že to může mít tak 100 na 100 metrů. Zabírá to velkou část města. Zároveň je vlastně nenápadná, hodně taková intenzivní. Všem doporučuji to v Berlíně navštívit. Asi to znáte samozřejmě, ale tak třeba takto. Já bych se teď obrátil na Janu. Jano, ty jsi šéfka důležité instituce Muzea romské kultury. Ta je dokonce zřízená ministerstvem kultury České republiky a v gesci máš ta dvě důležitá místa paměti romského holokaustu. To znamená, to jsou Lety u písku, ale také bychom neměli zapomínat na to ten moravský Hodonín u Kunštátu.
Jaká je vlastně tvoje zkušenost právě, jak to říct, nešroubovaně, ale s tou uměleckou a kulturní ingerencí? Cítíš se třeba v tom podporovaná ministerstvem? No radši nevím, jestli je to potřeba komentovat, ale jak jste třeba zacházeli teď s lety, které jsou snad možná, prasečák je pryč, před otevřením, ten nový památník, co tam vlastně máme očekávat a jestli ta paměť tam bude nějak jakoby betonově kameně, anebo bude spíš nějak inscenována, když znovu použiju tenhle ten termín. Já s dovolením začnu historicky trochu dřív, protože sedíme v knihovně Václava Havla a byl to právě Václav Havel jako prezident, který inicioval v roce 94 a realizace byla v roce 95 postavení památníku, který tehdy zvítězil v té soutěži akademický sochař Zdeněk Hůla, tak památníku v Letech u Písku, ale v místě toho nouzového provizorního pohřebiště, kde ty oběti tábora nebyly pohřbívány, ale spíše zahrabávány těsně pod povrch země a nebyla tam žádná ani známka toho, že tam ty oběti jsou a vlastně se ani přesně nevědělo, kde jsou. Ale na to přibližné místo teda v roce 1995, 13. května přesně i za účasti milého pana Václava Havla byl odhalený ten památník, ale je to zajímavé, že byla to výtvarná soutěž, které se zúčastnilo teda několik výtvarníků. V našem muzeu potom skončily ty soutěžní modely a byly v podstatě, se omlouvám, takové dost jako až nemístné, protože to byly takové stavby nebo návrhy, které snad s Romy neměly ani nic společného, ani s tou historií, byly to trošku třeba, jeden si pamatuju, vypadal jak indiánský totem. No, bylo to opravdu takové kuriózní spíš, takže ten návrh Zdeňka Hůly zdaleka byl nejlepší, mně se líbí i myšlenka toho díla, je to koule, která se rozpadá, tak jak se rozpadlo a rozpadla ta romská společenství, ale co teda bylo opravdu taky pozoruhodné, že samotným Romům ten památník se nelíbil a nechápali ho a velmi, velmi dlouho trvalo, než ho jakýmkoliv způsobem vzali teda na milost a dneska už to je takové jako smířené a památník tam zůstane, i když my kousek dál na místě, kde ten tábor tehdy stával a kde teda potom v 70. letech za komunistického režimu byl vystavený ten ostudný vepřín, velkokapacitní, tak ten vlastně my jsme do konce roku 22 zdemolovali za státní peníze a za peníze norských fondů a s přispěním i státu a vydatně i samo muzeum z vlastního rozpočtu zafinancovalo výstavu památníku, který ovšem je výsledkem mezinárodní krajinářsko-architektonické soutěže. Tehdy se nám do poroty podařilo dostat Josefa Pleskota a měli jsme tam zástupce přeživších a ten návrh z těch 41 návrhů z celého světa. A to byly teda, musím říct, i třeba z Kanady, to byly velmi monstrózní návrhy s tunami betonu, které vůbec si na tom místě neumím představit. Jestli někdo znáte to místo, je to v otevřené krajině, je to vlastně velmi malebná, krásná krajina, která není ani moc zastavěná právě, protože ty tábory záměrně se dělaly mimo dohled veřejnosti, aby prostě se nevědělo, co se tam děje, ty koncentráky. A takže zvítězil český návrh a vysoce krajinářsko-architektonické řešení, takže tam nečekejte nějaké velké stavby, jediná stavba je dřevostavba, budova návštěvnického centra, kde bude vnitřní expozice, paměť místa, místo paměti a jinak je to řešení venkovní, tam je i venkovní expozice a nejvýraznějším, dejme tomu, prvkem nově v té krajině, v tom památníku, je velký betonový kruh, který obkružuje areál toho bývalého tábora, který byl hned po transportu Romu do Auschwitz byl vypálený ze strachu z tyfové nákazy. Je tam teda betonový chodník a v tom jsou paprsky, 1295 paprsků se jmény a údají o vězněných, takže výtvarné dílo samotné tam přímo není v tom novém památníku, ale co je velmi důležité,
A není to úplně obvyklé, ale naši potomci přeživších, s kterými jsme už se spolupracovali a spolupracujeme stále a jejich názor je pro nás důležitý, si vůbec nepřeji, aby na ty údaje na tom kruhu se šlapalo. Bude to poměrně i pro nás jako správce toho místa náročné to udržet, ale máme takový jasný vzkaz. Tak nevím, jestli jsem odpověděla na otázku. A budou se lety letos otevírat? No to doufáme. Ten termín je stanovený na 23. dubna letošního roku a potom by měl začít do konce dubna i ten veřejný provoz. Ale ta slavnostní akce je otevřená a bude vlastně v podstatě, dá se říct, pod širým nebem. Když se bavíme o pomnících, sochách anebo památnících jako institucích, tak mě napadá, že s tím úzce souvisí, někde se tomu říká politika paměti, někde kultura historické paměti nebo i kultura vzpomínání, protože socha není jenom jako něco, nebo by neměla už dneska být něco na piedestalu, kam dáme třeba ten věnec a třeba předstíráme nějakou pietu a jsou i lidé, kteří ty věnce třeba kladou radši brzo ráno, aby je tam nikdo neviděl a nevypískal, že jo? Nevím, třeba budou i nějaký pomníky v Průhonicích, připomínající 20. století a některé lapsy a hrůzy. A nebo podobně některé instituce zase tendují k tomu být tak trošku jako skanzen. Jo? A já se vlastně ptám právě na to dění kolem těch pomníků a památníků, jestli máte na to nějaký názor. A když tady vidím Pavla Štingla, tak skoro bych ho i vyvolal k tomu, protože to je ředitel památníku Ticha v Bubnech, kde vlastně ta kultura paměti se provádí také něčím nekamenným, nebetonovým. Tak v tomhletom směru, jestli máte nějaký názor na to, co vlastně dělat kolem těch pomníků, co tam vlastně jako vytvářet, myslím tím nějaké konkrétní dění. A ještě bych to možná obrátil, jestli z dnešního veřejného prostoru vidíte nějaké sochy, pomníky, které by si zasloužily třeba naopak, abychom o nich už nepřemýšleli a byly deinstalovány, když třeba vznikly až po roce 89. To jest dány někam do muzea, neříkám, že zničeny, ale že se třeba vyloženě nepovedly a vlastně nejsou jaksi tím spouštěčem fungování té historické paměti. Nevím, kdo se na to chystá reagovat, asi Pavla. Já jsem zase po pořadě. Já splním ten dluh té první otázky, protože vy jste zmínili ty všetaty. Já jsem nechtěla si to slovo vzít moc dlouho, ale ono se skrze ně dá dobře odpovědět i na tuhle otázku. Vy tomu říkáte dění okolo památníku. Nevím, jestli tomu dobře rozumím, ale rozumím tomu tak, že smysl toho památníku je, aby těmi lidmi něco, aby něco způsobil. Takže když budu mluvit jako z pozice toho autora, jehož úkol je vytvořit sochu, nebo třeba v případě všeta ten památník je spíš objekt, je to architektonická výtvarná intervence, která pracuje prostě v trošku větším měřítku, asi bych ji nenazvala sochou, tak si myslím, že jsme potřebovali dvě věci. Jo. Ty lidi zasáhnout, protože podle mýho názoru umění památník funguje tehdy, když prostě diváka nějakým způsobem zasáhne. Jo. A to zasažení v případě památníku podle mě je takovým mostem ještě i k předání nějakého jako opravdu racionálního sdělení. Takže my jsme třeba pracovali, protože ten památník podle mě má dva způsoby, jak toho diváka zasahovat. Jeden je emoční, to znamená nějaký prožitek smyslovej, prožitek citovej, to zasažení prostě přes emoce. A druhý je racionální, to znamená dozvím se opravdu nějaký informace o té historické události ve všetatech. Jsme se snažili ty dvě věci propojit. Takže tam vlastně ten památník je udělaný z bývalého rodného domu Palacha, když on se tam nenarodil, on se narodil v Porodnici v Praze, ale vlastně převezli ho tam, takže je to jako takový v uvozovkách rodný dům,
kterého my jsme udělali opravdu ten čistý emoční prožitek, ten dům jsme vyprázdnili, udělali jsme tam takový prostorový intervence, takovou ocelovou hranu, která vlastně symbolizovala nějakým způsobem vlastně zásah toho ostří, toho zla v té době do společnosti, do té rodiny. A celou tu dobu, co ten člověk je v tom objektu, tak na něj působí nějaký symbol je opravdu spíš přes emoce, přes ostří, přes prázdnotu, přes nějaký škvíry, kterým prostě, kterýma unikalo světlo, přicházelo světlo, bylo by to nadlouho, nemám čas to vysvětlovat. Ale ten člověk vlastně neprožívá to jakoby nepoučený. On prostě ví, že vlastně se ocitá v nějaký situaci té Palachové rodiny, toho Palacha, protože zároveň je tam vedle muzeum, který mi dodává vlastně ty historické informace. A já tohle to jakoby považuji za nejsilnější kombinaci, jak formou památníku zasahovat diváka. Jo, no. A pak ještě mě teda napadla jedna věc, která trochu i navazuje na Krištofa, aby pořád míříte k těm zadavatelům. Já si jako myslím, že to je docela v pořádku a docela legitimní, jo, že, a samozřejmě může to mít jako negativní konotace a pozitivní, ale já myslím, že je úplně legitimní jako ta hra toho zadavatele. Protože třeba v případě Všetát, to, že prostě v nějakém okamžiku, vlastně po mnoha letech, ten dům dlouho tam byl nějaký jiný majitel a pořád to stát nedokázal vykoupit a přece jenom prostě v nějakém okamžiku se ten stát rozhodl, že památník že dům vykoupí a udělá památník, tak podle mě to je i nějaký sdělení té naší doby. On vlastně, ten památník je tím pádem jako více vrstevnatý, jo? On říká něco o době Palacha, ale říká něco i o naší době nebo o té době, kdy se teda ta společnost, byť jako třeba ne nějakým dokonalým způsobem, ale prostě rozhodla se, že chce teď zrovna udělat památník jenom Palachovi, to taky něco říká. Jo? A další vlastně vrstva, to platí i pro Lety, že jo? To prostě platí pro spoustu těch věcí. A teď vlastně, to je ještě poslední věc, kterou chci říct, že si myslím, že my jako ty autoři nebo ty zadavatelé, nebo já se tak snažím pracovat, aby právě ten památník nebo ty památníky byly otevřený těm dalším vrstvám, které teprve přijdou. Jo? Já to vlastně nikdy nevnímám jako něco uzavřeného, takový prostě vyrytej jako náhrobek a tím to jako navěky zůstane tak, jak to je. Ale myslím si, že i ta jako další doba, a to možná byla ta vaše otázka, jo? Jako jak, co se ještě může dít okolo památníku, že vlastně tím, jakým způsobem je bude užívat, jakým způsobem k něm bude prostě přidávat nějaké další interpretace, tak vlastně pořád vytváří nějaké další vrstvy památníku, což jinými slovy znamená, přidává další vrstvy informací o té svojí době. No to bylo teda dobře vidět u té kauzy památníku Koněva, kdy nám opravdu trvalo dost dlouho, než jsme si uvědomili, že ano, komunismus byl fuj, ale Rudá armáda nás přece osvobodila, takzvaně. A v Polsku věděli, že Koněv a Rudá armáda nic moc. V Pobaltí nikdo nemusel vysvětlovat, že sovětská okupace už druhá jenom nahradila tu německou, ale tady jsme se pořád dojímali jaksi nad tím, že nemůžeme přece sundat sochu Koněva. To je přece ten hrdina, co zachránil Prahu. A teprve jsme se v různých časových úsecích a vrstvách k tomu prokousávali. Nejprve do situace, kdy tam za starosty Ondřeje Koláře byla dodaná ta vysvětlující deska. No a pak došlo nakonec nikoliv k zničení, ale k demontáži a muzealizaci. A ta socha se má stát součástí expozice Muzea paměti 20. století, kde se skrze ní bude vyprávět příběh člověka, který spouštil bolševický teror v sovětském Rusku, podobně třeba teror proti buddhistům v Mongolsku, kde Rudá armáda operovala, podobně potom, jak brutálně se choval k vlastním vojákům a jak armáda, kterou vedl, se chovala k civilistům, podobně v roce 56, jak on a pod jeho velením vlastně byla zmasakrována ta maďarská revolta a tak dále, včetně toho, že pak už jako senil přijel do Prahy a takzvaně, co tady mohl dělat v roce 68, no dělal tady toho panáčka, co jezdil po republice, zatímco desítky různých agentů kolem něj se tady rozběhly a připravovali tu akci, která pak skončila intervencí vojsk Sovětského svazu a Varšavské smlouvy a okupací Československa.
Ale díval jsem se přitom i na Krištofa a možná ten kousek té otázky, který úplně nezodpověděla Pavla, nevím, jestli na to budeš chtít odpovědět, co by si z těch soch, co tady máme a třeba vznikly po roce 89, třeba i dal právě do muzea. Jo, tak já to tak ještě obejdu, protože nevím, jak na to odpovědět. Můžeme se pak k tomu zkusit vrátit. Mě to tělo hlavou, kolik vlastně reakcí ty sochy vlastně musí sníst. Jo? To je docela zajímavý, jo? Že vlastně máme v dobrý paměti, že se nedávno strhávaly sochy vlastně nějakých postkoloniálních vojevůdců belgických a tak dále. Prostě ty sochy vlastně zosobňují nějakou prostě paměť, nějakou historii, my na ně útočíme nebo je používáme jako nějaký nástroj nějakého zesměšňování. V Glasgow je socha Wellingtona, že, toho generála, ten má na hlavě už asi 30 let kužel, takový ten dopravní, a vlastně se z toho stala taková jako symbolika, ta je tam různá, jako nezávislosti, jako Irska, pak se to zase propučili, jako jo, sundali to, policajti to sundali, zase se to vrátilo, pak to tam vrátili jako nějaký to aktivistky lesbický, jo. Takže vlastně ty reakce, ty projekce na těch sochách, to by o tom mohla být celá nádherná asi jako kniha nebo nějaký film, což je docela jako dobrý. Takže tohle se třeba děje se sochama, ale ten autor to ani nemůže nějak dopředu třeba nějak jako předvídat nebo s tím počítat. Jedna z mých nejoblíbenějších intervencí třeba v Praze je nedaleko od nás, kde je na 500 Národního divadla zajímavá skulptura od sochaře Malejovského. Je to vlastně taková amorfní, ale přesto figurativní kompozice a tuším, že to 15 let, možná i víc, jedni moji studenti vlastně, nebo spolupracovníci, kamarádi vlastně z toho udělali takovou žvejkačku růžovou, jestli si to pamatujete. Pan Malejovský by možná z toho radost neměl, ale mně to přišlo jako svěží nějaká reakce ve veřejném prostoru. Pak jsem chtěl ještě říct, že ne všechno musí být z bronzu nebo z betonu. Ty reakce můžou být spontánní a nemusí být legalizovaný. Může klidně někdo napsat sprejem na zeď, tady přijelo auto dítě, a bude to možná strašně intenzivní jako připomínka toho, co se tam stalo, a nepotřebuje k tomu žádný složitý legalizace. Jo. Takže to umění je se úžasný v tom, že může být i jako spontánní, alternativní, streetový a nemusí se třeba ptát. A to jsou taky jako formy toho projevu, těch reakcí. A ta otázka, co v Praze teda, co jako? Co třeba sundat? Sundat, aha. No a tohle je těžký, jo, protože to už jsme právě na té rovině jako subjektivní. Jo. Mně se líbilo, jak se tady Pavla hned na začátku rozčílela jako na ty vášky. Motýly, tak k tomu se, to ještě to tam není, že jo, takže to sundovat nemusíme. Ale no, myslím, že ne, si k tomu radši nechci právě vyjadřovat. Na to si dávám embargo, nechci to komentovat, z čehož se dá hodně odečíst. A je tady takhle, ještě já nechci dlouho mluvit, zkrátím to, jo, ať vám neberu slovo, ale problém toho umění ve městě je taky, že ho někdy moc a je to vlastně složitá otázka, takže my jako ho chceme a chceme, aby to město bylo nějak jako živý a oživovalo ho to a spouštilo to reakce, ale pak se taky krásně stane, že si to město tím vlastně jako zahltíme a možná, že na té hranici už se teď trochu jako pohybujeme. Pro mě si myslím, že je jako strategie dobrá určitá jako dočasnost, právě nestavět ty pomníky, ale umisťovat ty věci tam na dobu určitou, někdy i krátkou, to může být hodina, může to být rok, může to být 3 roky a tím vlastně zabezpečíme to, že odtraumatizujeme vlastně tu věc a o to můžeme být radikálnější a žít s vědomím toho, že ta skulptura tady stojí, ale za rok už tady nebude, takže přece se kvůli tomu nebudu jako hroutit. No. A mám-li být konkrétní, abych z toho tak neucuknul,
tak mě třeba osobně, nic jiného to není, ale nejsem sám, nesmírně irituje ty bronzové figurální sochy autorky Chromy, která je několik jich rozmístila vlastně po Praze. A to vzniklo tak, že prostě byly darovaný, jo, jako Praze jako takový, a to je vždycky jako blbá cesta, protože právě zbavit se tohodle je nesmírně těžký. To, jak to uděláme, jako to tam přijdeme, prostě teď se všichni sebereme a půjdeme to odstranit, jako to, tak to nejde. Že? A kdo je ten arbiter, který řekne, to tady nebude. A je to vlastně docela složitá věc. Určitě. Totiž to je taková věc, kterou je docela důležitý pořád zdůrazňovat. To se hodně dělo v 90. letech. Jo. My jsme zrovna u té Chromy jako architekti několikrát byli. Ta Praha 1 nás jako poprosila, udělejte jí na to nějaký podstavec, něco. My jsme si řekli, ne, my to prostě dělat nebudeme. Neberte si vodní ten dar, ale je na tom dobře jako vidět jedna věc, že ta municipalita nebo si vlastně neuvědomuje, to znamená ty městské části a magistrát, že ten veřejný prostor, jo, to vlastně to, co daruje tomu umělci, to místo, tu možnost promlouvat k lidem, zabrat prostě kus to veřejného prostranství, má mnohem větší cenu, než ta socha, ta týchro nemá vůbec žádnou cenu. Ale já bych řekla v podstatě, než jakákoliv socha sama o sobě. A taková ta radost jako těch municipalit, když nám to dávají zadarmo, tak prostě to si to přece jako vezmeme, že je úplně zvrácená, protože oni jim ve skutečnosti těm umělcům dali zadarmo, bez soutěže, bez nějakého nároku na kvality to místo. A ono se to teď už tolik neděje, ale to nevážení si jako toho, té ceny toho prázdného prostoru, a vlastně se tím jenom vracím k tomu, co říkal Krištof, ono opravdu jako je všeho moc, jo. A někdy opravdu třeba si vážit toho, že tam něco prostě není. No teda mimochodem, proto třeba taky píšu tu poezii. Jo. Jako, že je teda hrozně jako blbý zjištění pro architekta, když zjistí, že nechce jako moc zanášet už svět jako hmotama. To je fakt hodně nepraktický, když jste architekt. Ale prostě trošku se mi to děje a mám třeba tu poezii opravdu ráda proto, protože je nehmotná. Prostě to je nějaký předání toho sdělení, o kterém tady teď pořád mluvíme jako v hmotné vizualizaci, vlastně nehmotným způsobem, jo, to takhle zmizí, jo, prostě je to pryč, proto to mám rád. Jinak ten devadesátkový styl, to darování sochy, artefaktu, který se pak musí umístit do veřejného prostoru, když je zadarmo, tak není to tak dávno, co takhle přiletěl ten bronzový lev na Klárov a v podstatě se instaloval v situaci i bez povolení a tak dále, a to nebylo teda úplně košér. A Klárov je jako typické místo, které je jako přeplněné paměťovými stopami a vlastně by si zasloužil nějaký dobrý jako i prázdný prostor. Je tam i ta preclíková, ten prapor, že jo? Ale Jano, ty jsi chtěla určitě reagovat i obecně na ty otázky? No, já nebudu mluvit o tom, jaký sochy se mají sundávat tak daleko v případě Romů a reflexe jejich, a to říkám blbě, nejsou to jejich dějiny, jsou to dějiny, které souvisí s touto zemí, které jsou součástí této země, ale bohužel to veřejnost neví a bohužel se to nepíše ani tolik v knihách, takže Romové skutečně dohánějí jakoby ten čas jejich záležitosti za druhé světové války, kdy u nás v našich zemích započala jejich genocida a potom byla dokončena samozřejmě v Auschwitz-Birkenau, ale z 90% našich původních historických Romů se po válce vrátila ani ne desetina, takže ta historická skupina byla vyvražděná celá vlastně. A po válce začaly přicházet Romové ze Slovenska, to je jiná skupina, takže současní Romové, co většina u nás žije, tady nejsou tak moc dlouho, ale třeba s těma letama, kdo si to trošku uvědomujete, když teda po převratu přiletěl sem americký novinář Paul Polanský a začal bádat, protože byl genealog placený lidma, aby jim zjišťoval rodinnou rodovou genealogii, tak bádal i v Třeboňském archivu a náhodou tam objevil celou agendu toho koncentračního tábora v Letech a myslel si, že objevil něco unikátního. Odborníci už to věděli, že Ctibor Nečas už v 70. letech publikoval v odborném tisku články na to téma, ale to veřejnost nevěděla, takže on udělal ten boom, udělal to, že ta veřejnost najednou wow, otevřela oči, co se tam dělo, a to bylo kolem roku 94, když se to takhle začalo medializovat.
ale potom další roky, když už i vlastně potomek přeživších, Čeně Kružička, který ještě ve 94. vůbec nevěděl, že jeho maminka tam byla vězněna a že jeho sestra tam zahynula, protože Romové to nechtěli sdílet, tyhle příběhy, to je opravdu zase další téma. A tak potom v 98., když Čeněk se postavil, Čeněk Růžička, do čela těchto aktivistických bojů za likvidaci vepřína, tak to bylo úplně neprosaditelné. Veřejnost ve své většině byla úplně otočená, vůbec nechtěla nic takového připustit a to trvalo velmi dlouho. Trvalo to prakticky opravdu 25 nebo vlastně 30 let, až teda potom v roce 2017 za ministrování, ministrem kultury byl Daniel Herman a ministrem bez portfeje pro lidská práva byl Jiří Dienstbier. A tehdy se teprve za vlády Bohuslava Sobotky podařilo prosadit odkup toho vepřína. A jenom abyste věděli, celá ta 90. léta byla argumentace, že vepřín nejde odkoupit, protože je příliš drahý. Ale když jsme potom v roce 2017 se opravdu s majiteli vepřína už domlouvali na podpis smlouvy k odkupu, tak oni řekli, ale s námi předtím o ceně vůbec nikdo nejednal, takže to byly všechno hoaxy prostě, ale hlavní je, že ta veřejnost na to nebyla připravena. Opravdu z mého pohledu to chtělo, ty tři dekády, aby ta veřejnost, aby nějak se na ní působilo, aby prostě asi se do toho nějak trochu více dostala a pak to bylo přijatelnější, protože kdyby se třeba už v 95. přistoupilo k likvidaci vepřína, tak ti lidi by byli otráveni a já sama jsem v Brně, které nemá s lety vůbec nic společného, někdy kolem roku 2000 vyslechla na zastávce tramvajové debatu dvou takových skoro seniorek, no teda, kdyby se měli likvidovat ten vepřín v letech, teď tady nebude co jíst, tady nebude vepřový maso, teď oni dodávají vepřový maso do celé republiky. To jako bylo hodně na tom pravdy, protože tam každý 3 měsíce vyprodukovali 13 000 vepříků, který každý 3 měsíce šli na popravu. Jo, to byl koncentrák pro prasata, skutečně. Takže toho masa se tam vyprodukovalo dost, ale za hrozných podmínek. To jenom ten pohled, my jsme tam byli, než se to zlikvidovalo. To bylo opravdu i nelidský, protože ty prasata tam byly tak, aby nemohli udělat ani krok, aby prostě nezhubly, takže to bylo i týrání zvířat teda. Já než dám prostor veřejnosti, sedící zde ve ctihodné knihovně Václava Havla, tak bych položil něco jako poslední otázku, tak se bojte, totiž letos je to, no, bude 35 let od, a teď čeho? Pádu sovětsko-ruského impéria, pádu berlínské zdi, naší takzvané sametové revoluce. Když byste byli v roli objednavatele, třeba já nevím, primátora hlavního města Prahy, nebo třeba i Brna, a tam máte primátorku, anebo ministryní či ministrem kultury, jaká by byla vaše představa o pomníku k 35. výročí sametové revoluce, nebo co byste jako objednavatel viděli jako podmínku, nebo jak byste si takový pomník v uvozovkách představovali? Nebo co by se vůbec mělo stát, dít? To jsou strašné otázky, já vím. Ale klidně můžeme začít zase tady Pavlou, ať to kolečko zůstane v té linii. Prosím. Já bych se cítila lépe v roli autora, než v roli toho politika zadavateli, i když i to už jsem si vyzkoušela. Ale v té roli autora se cítím líp. Já bych docela zůstala jako konzistentně v tom, co tady celou dobu říkám. Jo? Já bych jako autor si řekla, čím vlastně, jakou informací nebo jakým zážitkem chci zasáhnout diváka, co vlastně chci, aby si jako ne připomněl, ale co by v něm jako mělo vyvolat to propojení vlastně teda s tou dobou, o které mluvíte. A skoro bych řekla, že bych třeba začala klást nějaké otázky, jo? Jako, že bych si tam dala prostě nějaký jako to zobecněný téma, třeba byla to prostě nějaká, něco se odevřelo, byla to nějaká hrana, nějaký zlom, něco to umožnilo. Snažila bych se to třeba nějak abstraktně zesymbolizovat a vložit do toho takové otázky, co jsme s tím udělali. Jo? Já si totiž nemyslím, že je to doba
nebo že je to něco, co by se jako mělo, nebo vůbec mohlo jakoby zakonzervovat do nějakého jasného sdělení a vyrej do kamene, prostě tehdy se stalo to a to a my už víme, co se stalo a už to umíme jako zhodnotit a pojmenovat a teď jsme tomu postavili ten památník. Já to takhle teda vlastně vůbec nevnímám. Jo? Já si myslím, že tam spíš je to opravdu připomenout, jako co to znamená pro dnešek, jaký otázky nám to pořád klade, kde jsme, co s tím jako dál uděláme. No. Každopádně se zdá, že možná to je jenom můj dojem, že 17. listopad je asi jediný svátek, který se tady v Praze, v dalších městech slaví docela spontánně. Ale Krištofe, máš slovo. No, to se těžko tady na to teda jako něco říká, jo, protože já třeba jako to můžu vnímat jenom tak, že já sám vůbec nevím, jak bych to uchopil, jak bych to zpracovával, nemám na to odvahu, ani nápad, ani myšlenku, je to těžký. Nelze všechno, prostě já se s tím totiž setkávám docela často, že dostávám relativně hodně nabídek všeho druhu, od dost i takových, jako nevím, jo, bude mistrovství světa v hokeji, nechceš udělat nějakou sochu, jako jo, k hokeji, nechceš udělat, tady to jsem i dokonce zažil, já už to jako v praxi, jo, mě to připomnělo situaci, že mě jednou volali z Vodafonu, to bylo asi před 10 lety, nebo před 15, to bylo 20 let od sametové revoluce, že pro mě něco mají, já jsem říkal, nic nechci, já mám všechno zaplacený, prostě dobrý, jo, nějakou nabídku, že mají, nechci žádnou nabídku, no, oni říkají, ale paní ředitelka z Vodafonu by s váma chtěla mluvit, já říkám, proč ředitelka, já mám všechno zaplacený. A ne, to vy to nechápete, to je nabídka prostě Vodafonu. Na nějaké... Se neodmítá. No, která se neodmítá. Tak jsme se sešli v jedné kavárně, a to zkrátím, ale ta nabídka byla taková, udělej nám nějakou sochu, která bude připomínat právě výročí sametové revoluce. My, vymyslel to někdo z reklamky, měli pro mě nachystaný asi 20 tisíc nebo 50 tisíc klíčů, který oni sbírali vlastně na těch prodejnách od těch lidí. Lidi za to dostali třeba 3 SMSky zdarma nebo 5 za ty klíče. A já jsem zda řekl, já si vemu čas na rozmyšlenou do pondělí. Začali mě z toho bolet zuby, jsem řekl, počkej, no tak to udělej, tak si jako řekneš o milion, o dva, možná o pět, jo, půlku pak dáš prostě na dětský, no, na onkologii, jo, tyhle teď. A pak jsem si položil v neděli večer otázku, chceš dělat nějakou sochu z klíčů? Nechci. Tak jsem zavolal, že sochu z klíčů dělat nechci a zrealizoval to po mně potom jiný autor, možná si to pamatujete, ale tohle je to jako pravdivý příběh a možná, že ta socha jako nebyla špatná, ji nechci jako hodnotit, ale asi by to neměl zadávat jako korporát jako, a asi by se k tomu mělo právě dojít, jo, že já souhlasím s tím, co tady říkali obě tady hostky, že vlastně k těm letům vedla jako dlouhá nějaká cesta, že to svědčí o nějakém zrání té společnosti. Pavla o tom mluví taky, že právě ta, jako, ta poptávka musí být vytvořená tou společností, ale zatím tady, jako kromě Vodafonu, nikdo sochu sametové revoluce nechce a asi je na to ještě teda čas a možná, že nikdy neuzraje, nevím. No, jestli si to dobře pamatuju, tak ta socha stála na náměstíčku France Kafky, že jo? Tak možná je v tom taky klíč k tomu. Jano, prosím. A ty budeš taky utíkat na vlak, no, že jo? No, budu za chvilku, no. Já si nemyslím, že bych byla zralá na to, abych si myslela, že teď potřebujeme sochu po skončené totalitě. Já spíš vidím, já mám hodně blízko ke vzdělávání, hodně taky přednáším mezi studenty středních a vysokých škol. A co hlavně vidím, že i ta mladá vzdělaná generace má poměrně mlhavý pojem o tom, co to vlastně ta totalita byla. A je to hodně těžko sdělitelný. Sama mám 3 dcery, 2 dospělí a to jsem to zažila, ten režim a na straně opravdu teda disidentské, ale neumím to těm dětem taky vysvětlit. Je to opravdu kvalitativní rozdíl proti tomu, v čem žijeme dneska a hrozně těžko se to těm mladým vysvětluje, ale myslím si, že bychom se měli o to pokoušet, protože to je hrozně důležitý a víc asi bych do toho nechtěla zabředávat. Děkuju a teď, přátelé, šapito se otvírá pro vás.
Ringvolný, jakákoliv otázka je relevantní, pojďte na to, chodí tady kolegyně s mikrofonem, do něhož se pak třeba představíte a sdělíte nám stručně svou jistě údernou otázku, tak kdo se hlásí? Tak tady prosím, první odvážlivec. Michal Bartošek, dobrý večer. Já děkuju tady za tu debatu, hrozně se těším na to, až se otevře památník v Letech, pojedu se tam podívat. Pavla ve své skromnosti ještě nepřipomněla geniální věc, což je teda krypta v Rslově, v kostele, teda, kde že byli zastřelení ty partizáni, ty parašutisti a u pana Kintery, když jeho dílo není zrovna mým šálkem kávy, tak si velice vážím tý cyklo sochy, jo, to je jako to. Tady možná v debatě chybí pan Štindl. A zejména teda bych taky rád připomněl Aleše Veselýho, že jo, tu bránu do Nenávratna, což teda je taky geniální dílo. Ale chtěl jsem se jako vrátit trochu ještě před tuhletu dobu. A sice, jak vy jste, pane docente, zmiňoval, že rozruch stropilo umístění jakési kopie, nebo řekněme kopie Mariánského sloupu na Staroměstském náměstí. Já bych se chtěl zeptat tady přítomných, jak to hodnotí. Já si myslím, že to bylo dílo dobrý, i když, nebo vlastně skvělý, protože tomu Staroměstskému náměstí a zejména potom Šalounově pomníku to dává smysl. Samozřejmě na formu můžeme mít jako různé názory. Jo. Já když jsem se učil na přijímačky na architekturu, tak jsem se učil, že tady na nábřeží, v té Kranerově kašně, že to je vlastně pomník někoho, kdo tam není. Jo, on se tam potom zase vrátil. Docela potichu se tam vrátil pan císař. Ano. A čili chtěl jsem se zeptat na ten názor, na ten mariánský sloup na Staromáku a zároveň, co si tady odborníci myslí o tom, že by se mohla na Malostranský náměstí vrátit socha jiného maršála, tedy daleko jako úctyhodnějšího, a to maršála Radeckýho. Tak děkuju. Tak pojďme na to, jestli chcete někdo reagovat, nebo nech se rozmyslíte. Já jsem z Mariánského sloupu nadšený nebyl, byť k němu mám i nějakou rodinnou vazbu, ale já jsem si na něj zvyknul. Když tam byl nainstalován, tak jsem tam chodil si sednout na lavičku a pomalu jsem si uvědomoval, že za prvý je strašně fajn, že teď už tam nemůžou stát ty nafukovací pandy a podobně, a že tam bude třeba míň stánků na trdlo, nebo jak se to jmenuje, a že je vlastně mnohem subtilnější a jemnější, než jsem si ho představoval na těch fotografiích, a že mi nakonec nevadí, mě teda nejvíc vadilo právě to, že to je hra na baroko. Já sám, jako křesťan různých tradic, jsem tehdy prosazoval, aby byla soutěž na moderní, současné dílo, do něhož by jako spolium, jako spojnice s tím minulým, byl vložen fragment toho originálního sloupu. A ne, že si pan Váňa tak trošku i svévolně a bez povolení a tak dále nás vlastně donutí k té instalaci. To jsem úplně jako nemohl nějak zkousnout, ale už jsem si zvyknul. Já si totiž myslím, Michale, že tam vlastně je škoda, jakože tam neproběhlo předem ta odpověď na ty klíčové otázky. Právě to, že tam vlastně přišel takhle jako gerilově, takže sám sebe jako oslabuje tím, že tam neproběhlo to, čem se tady celou dobu jako bavíme. Jo? A jako mě třeba napadají jako tři věci, které asi nejřív měli jako uzrát, nebo si ta společnost prostě měla na ně dát odpovědi, protože těch důvodů, proč tam ten sloup jako může být nebo nemůže být, a může být ten původní kopie, nebo to může být nový dílo, je prostě víc. A já myslím, že jsou jako tři hlavní. Jo. Jeden je, jestli chceme nebo nechceme připomenout jako tu událost, prostě ten ideový význam, ty Habsburky. Jo. To by byl jeden důvod, proč ho tam vrátit, ale pořád by tam
Ještě mohla být otázka, dobře, a chceme to teda připomenout tou kopií toho starého, anebo třeba tu ideu chceme připomenout něčím novým, anebo ji připomenout nechceme, jo. Pak je tam, pak by byl důvod druhý, ale ten tu v podstatě nebyl, jako jestli ten samotný artefakt měl takovou hodnotu, že opravdu stojí za toho jako skopiovat, protože ta hodnota byla taková, že ho znovu chcem vidět. A ta třetí, podle mě tam trošku byla, ale nikdo ji vlastně jako nepomenoval, že ten sloup, a Michal Bartošek samozřejmě ví přesně, o čem mluvím, tam taky hrál roli jako urbanistickou, že vlastně ten objekt v tom veřejném prostoru nehraje jenom sám na sebe, on taky prostě je nějaký jako hráč v tom poli, který komunikuje, vytváří nějaké jakoby vymezení toho prostoru. A to staroměstské náměstí bylo zajímavé tím, tam vlastně ty objekty byly tři, že jo, Hus, ta původní kašna a Mariánský sloup, ale nikdy tam nebyly všechny tři dohromady, to je na tom jako zajímavý, jo. Takže vždycky ta historie si mohla vybrat, tak dobře, něco vrátíme, já chcem teda vrátit Husa kašnu, nebo prostě Husa Mariánský sloup, nebo Mariánský sloup kašnu. A tyhle otázky prostě nikdy nikdo jako nepoložil. Jo. A tak mě vlastně připadá, že je to hezká ukázka toho, aniž bychom teď řekli, je to dobře nebo ne, že už nikdy nikdo jako nebude moc říct, je to úplně skvělý, díky tady tomu, že prostě tohle neproběhlo. Jo. Je to docela dobrý poučení, podle mě, jo, že přeskočit tyhle věci může oslabit i výsledek, který třeba někomu může připadat dobrý. No. Tak to je můj... Chceš reagovat? Krátce. Já mám na to velmi podobný názor jako pan moderátor. Přijde mi to takový jako spíš symbol konzervatismu, kterýho tady máme jako fakt hodně. A dalo se to právě třeba řešit nějakou takovou soudobou formou přesně. A kde jsou pak ty hranice, co ještě teda budeme jako vracet, tak jako těch možností hodně a pak to město teda bude... vypadat hodně, jako hodně zajímavě, jo. A všichni vlastně daleko raději inklinují, jako že to, co je starý, prostě to je jako dobrý a správný, jo, a to je posvěcený jako tím časem. Ne, není to tak, prostě ten sloup už tam jako nebyl, prostě tak já třeba necítím vůbec žádný důvod ho tam vracet. Tak proč teda nevrátíme zpátky třeba Gočárovu benzínku, prostě tady jako na Klárově, nebo můžu pokračovat dál, to pak nemá hranic. Jano, jestli chceš reagovat, ne. Tak prostor pro další otázku. To Hradeckýho. To je prostě diskuse, která zase není o Hradeckém, ale o nás. Mám taky kolegy třeba z filozofické fakulty, kteří už začínají hovořit o habsburgizaci českého veřejného prostoru. Je to otázka, máme Marii Terezii, třeba moderní sochu. To je docela i fajn, když je otázka, jestli je na správném místě a tak dále. Můžeme se o tom bavit, ale Hradecký z Hradče, no uvidíme. Je tady nějaká objednávka, řekněme, ze strany municipality a měl by být nějaký dialog k tomu. Tak snad jsme se poučili u Mariánského sloupu, že jenom jako si říct, bylo to tam, vracíme to tam. I když u toho Hradeckého z Hradče, tého sochy je trochu jiná situace, než u toho Mariánského sloupu, protože my ho vlastně máme v lapidáriu hlavního města Prahy a nejde o to si hrát na nějakou kopii, jde o to se rozhodnout, jestli třeba urbanisticky tam nechybí. Jo? Ale zase jezdí tam tramvaj, už tam není to parkoviště, což je fajn, takže poslanci musí parkovat buď někde jinde, nebo v podzemí. Nemám na to úplně jasný názor a spíš čekám, že se o tom povede diskuse. A nevím, jestli kolegové, kolegyně, jak to vlastně vidíte? Já jenom myslím, že tam prostě musí proběhnout to, co neproběhlo na Mariánském náměstí. To je otázka, proč teda vlastně tam chceme Hradeckýho? Chybí nám připomínka Hradeckýho jako takového ideová, nebo chybí nám nějaká socha jako urbanistický prvek na Malostranském náměstí, ale nemůže to být něco úplně jiného než Hradecký, nebo měla ta historická socha takovou hodnotu, že ji tam chceme vrátit prostě pro tu uměno řemeslnou hodnotu? A podle mě jako ty otázky musí jasně být... Když tak možná už bych panu Michalovi úplně nedával prostor, aby zase se dostali ke slovu další, jo? Jenom, jo, máte někdo další otázku a nebuďte úplně galantní, ať taky máte prostě možnost, a nebo, tak krátce, prosím. Já musím na to zareagovat. Jenom krátce. Omlouvám, jo. Já si myslím, že totiž tady zazněly závažné věci. No. Jo.
A jakási nejistota či konstatování... Jenom promiňte, ještě než vás jenom přeruším, kolegyně Jana Horvátová musí na vlak do Brna, to spojení prý není tak dobré, tak my se s ní teď rozloučím a poprosím o potlesk pro ní. Prosím. Jo, já jsem teď si nějak přetrh, niť, při šťastnou cestu do Brna. No, je tady nejistota o tom, jak vlastně dneska jako se vyjadřovat ve veřejném prostoru, to tady jako diskutující sdělili vlastně, že jo, a jakási nejistota v tom, jak reflektovat nedávné události, a teď jako vidím, že je strašná nejistota jako reflektovat i nějaké jako starší události. Jo. Tak dobře, tak já celkem nemám problém, když Radecký na Malostraňáku nebude. Ale proč třeba se teda vrátil ten František Josef na to návrh? Jenom František, ne? František první, omlouvám se. Jo, tak jako taky tam nemusel být, jo. Já prostě jsem vyrůstal 30 let s tím, že tam nebyl. Nebo možná i díl, jo. A... Jo, to tady. Já bych tam dělala takový oblouk, aby jsme odešli u těch konkrétních, já si totiž taky myslím, a platí to i třeba v památkových jako věcech v architektuře. Ten návrat k té historii je prostě strašně bezpečný, jo. Že myslím si, že velká část jako současnosti se bojí mít nějaký názor, něco naformulovat, stát si za tím a prostě přiklonit se k něčemu, co už to bylo, je prostě strašně jako bezpečný. To si myslím, že je taky ten důvod, proč to tak rádi jako děláme. Při vší úctě jako k té paměti, jo. Ale má to podle mě tohleto nebezpečí. Že radši vracíme starší věci z lapidária, než abychom přemýšleli o veřejném prostoru a co tam dávat, nebo jestli nedávat nic. Pavel Štingl, ředitel památníku Ticha, se hlásil. Důležité to instituce připomínající holokaust. Já se teda teďka nehlásím jako ředitel památníku Ticha, jsem jako ředitel na útěku, protože jsem se tady po 12 letech stal takovým nějakým součástkou státní správy a připadám si jako kolaborant s něčím, co zbavuje místa paměti obsahu. A to můžu doložit v praxi. Já vlastně bych spíš zareagoval právě na ten památník Jana Palacha, kde jsem měl tu radost teda být v té porotě. Bylo to hezký, konsenzuální a bylo to strašně zajímavý, protože tam opravdu sešlo hodně těch námětů. A tak jsem byl vlastně rád, že nakonec to tak jako proběhlo, i když v rámci našich poměrů nebylo to rychlý, ale je to. Ale co je závažný, a to teda musím zdůraznit, a to je jako obecný problém, ono to mlčí. To je prostě to nejstrašnější, co se mohlo stát. Jakmile se místu paměti dá teda ta energie, aby mohlo mluvit, aby tam bylo i to sdělení, aby tam byla i ta emoce, ten prožitek, tak se s ním má něco dít. A Národní muzeum, a teďka mluvím jako, i, jako slovy, který klidně vám řekne i ten generální ředitel Lukeš, jo? Prostě Národní muzeum tady v tomto má jakousi marginály, prostě mu to spadlo nějak z nebe, tak se to nějak stalo, se to koupilo, dalo se to Národní muzeu a on není schopný to provozovat. Takže je tam cyklostezka, no, cyklisti si občas zadejchají, tak se tam zastavějí, někdy tam přijede škola. Ten naprosto nedostatečný využití místa paměti. A to vlastně, co já tady teďka vnímám v téhle diskuzi jako závažný a vlastně takový obcházený je, že není socha totéž jako místo paměti, není socha totéž jako památník. Socha je něco, k čemu, jako když se konečně rozhodne, o čem má ta socha být, nakonec i jaká má být, tak tam prostě vznikne a to je ten cíl. A pak se o ní můžeme bavit, jestli je dobrá nebo blbá, to je samozřejmě jasný. Ale vlastně místo paměti, tím, že vznikne, tak to teprve začíná. Ale ne tak u nás. A to je ta katastrofa. Protože my tady vlastně, škoda, že už tady Jana musela odejít, jo, ale ona by asi se mnou souhlasila. My tady směřujeme z Lety u písku k něčemu, co se zařadí do té role těch památníků, který tady máme a co ty památníky dělají. Dělají prostě pietní akty, kde se pokládají ty věnce, kde už i ty politici jsou strašně naštvaní, že tam jednou za rok musí jet, ten jako nějaký stanovený den a samozřejmě
musí tam být, je tam přímý přenos, že jo, něco tam řeknou, řeknou většinou to stejné, co řekli oni s tím Santajánou, že kdo se nepoučí, musí to prožít. Santajána to nakonec svého života posunul, že nikdo se nikdy nepoučí. A vlastně takhle to pořád máme. My nejsme schopní kultivovat tu kulturu paměti tam, aby jsme třeba tu dramaturgii toho připomínání mohli posunout někam dál. A to je problém, který vlastně tady zazněl tak na pozadí, že nejsme schopní zadat ty narrativy. To znamená, ten památník samozřejmě v případě Jana Palacha měl prostě příběh toho Palacha, zaplať pánbu za to, že to tak bylo. Ale v momentě, kdy máme složitější místo paměti, kde vlastně se musíme bavit o tom, jestli opravdu pořád budeme koukat jenom do té minulosti, anebo ji nějak kontextualizovat dnešku, tak to už se musí Hrdek dobře sformulovat. A tady narážíme na ten problém. Tyhle věci prostě neformulujou trasti národa. Tyhle věci formulujou nějaký úředníci na nějakých magistrátech nebo prostě nějakých třeba v nejlepším případě nadacích, který to zaplatí. A oni to formulujou prostě, oni to formulujou úplně blbě, protože prostě na to nemají ani vzdělání, ani vlastně, oni na to nemají jakoby tu figuru. Oni jsou prostě úředníci. No a to je to, co nás obklopuje. Takže když se vlastně bavíme o tom, jestli tam má být Radecký nebo nemá být Radecký, no to je Hrdek jako zvláštní otázka, protože kdo tady o Radeckém vůbec co ví, jo, my jako vlastně tady najednou diskutujeme o nějakých i památnících, i místech paměti, jenomže tahle země je strašně zaostala. Ve Francii v podstatě je třeba ten poměr k těm jejich velikánům úplně jiný. V Británii to též. V Polsku taky. Oni jsou na svoji historii pyšní a mají prostě svoje osobnosti, které si chtěli po tom pádu komunistů splnit a taky si je splnili a plnějí si ty místa paměti, plnějí si ty muzea paměti. A my ne, my vlastně děláme taky občas nějaký jakoby snaha o muzeum paměti, ale my vůbec nevíme, co je to za žánr. My jsme si prostě neformulovali, proč to pro sebe máme dělat. Tady jo, v tomto intelektuálním kroužku jistě, ale obecně prostě, že by třeba děti se ve škole učili o tom, proč má třeba se nebo řeknu to jinak, že by nějaký dítě samo od sebe spontánně přišlo na pietní akt, třeba do Lidic nebo do Terezína, no to by muselo být teda hodně zvláštní dítě. Prostě co by je tam přivedlo, co by jim to tam nabídlo? Promiňte, že jsem se tak zapovídal. To byla důležitá poznámka. Chcete na to reagovat, Pavlo, Krištofe? Kvůli těm šitatům, jo. Mlčící památník? No, já totiž samozřejmě úplně tomu rozumím, tý poznámce a vlastně s ní jakoby souhlasím, ale přesto tam mám potřebu to trošku jako nastrukturovat, jo, protože já myslím, že tu mícháme trošku teď jako dvě role těch památníků, jo. A myslím si, že třeba zrovna všetaty jako obsahují ty role dvě. Ta jedna funguje, ta druhá nefunguje a chtěla bych, jako, aby jsme to měli oddělit. Jo. Ta jedna role je blíž tomu umění. To je třeba i ten památník, to je architekt Eisenmann, co zmiňoval Krištof v Berlíně. Doufám, že to platí i pro všetaty. Ta jedna rovina je, kdy ty památníky opravdu fungují, mluvěj jenom jako umění, jenom jako objekt sám o sobě. Není potřeba, aby zároveň to někdo animoval, aby se tam něco dělo, aby nutně u toho byla nějaká kulturní akce. Když procházíte prostě Eisenmannovým památníkem v Berlíně, jenom těma betonovými blokama, tak prostě vám to hodně dá, hodně to mluví, aniž by cokoliv se tam jako dělo kontemporárně, prostě jakoby dějově navíc. Opravdu si myslím, že v tomhle všetaty fungují, jako hodně jsme se o to snažili. Myslím si, že prostě přijít do toho památníku, když se tam vůbec nic neděje, bej tam, já dokonce říkám lidem, jděte tam úplně sami. Ať jste tam úplně sami, s nikým nemluvte, jenom to prostě na sebe nechte působit a doufám, že tohle to funguje. To je ta jedna půlka. A pak je tam ta druhá půlka, že pochopitelně ty památníky mají ještě potenciál, aby se k ním přidávaly vlastně ty kulturní události, děje, vysvětlování, aktualizování a to doopravdy souhlasím, že teda moc neumíme. A já na to teda mám úplně jako jednoduchou odpověď a ta se jmenuje fakt jako lenost, jo? Protože
Nám se to neděje jenom s památníkama. My hrozně často jako architekti vytvoříme pro něco příležitost. Jo? Uděláme nějaký kulturní prostor, uděláme něco. Dojdeme až na samou hranu toho, kdy my jako tvůrce toho prostoru to jakoby předpřipravíme. A teď už jenom opravdu jako někdo musí přijít, nějaká municipalita a tu věc začít dělat. A ono se to opravdu hrozně často nestane, protože ty lidi jsou prostě líní, je to vždycky něco navíc, nemusí, je to jako něco, na co nejsou zvyklí a fakt to neplatí teda jenom pro památníky. No, a tam úplně jako rozumím, o čem je řeč. Díky. Já k tomu, já všechno reflektuju, souhlasím. Kontempluješ? Nemám k tomu, co bych jako asi dodal. Tak jestli je nějaká další otázka, vlastně jedna z posledních možností by teďkom byla. Jestli se nám někdo hlásí ještě do diskuse. Tak poprosíme na mikrofon. Dobrý večer, Elčka. Já bych se chtěla zeptat, jestli máte nějaký místo kam s kapkou od Kaplického. S kapkou? No. Jako s knihovnou? Ne, s tou kapkou, vlastně, která byla udělána na expo do Itálie a byla objevená teďka a veze se do Prahy a přemýšlí se, kam s ní. Já o kapce nic nevím. Taky právě o kapce nic nevím, tak ti dávám mikrofon. Upřímně přiznám, já fakt nemám k tomu ty informace. Klidně nám to ale jako vysvětlete tady místo nás. Jde o ten artefakt, co se objevil v Benátkách? No, přesně tak, tak mě jenom jakoby napadlo, kde byste to viděli, nebo vlastně kam s Kaplickým, kde je to možná to... S Kaplickým v téhle zemi máme obecně problém, že jo? Ani kapka, ani chobotnice, prostě. A já jsem se tak těšil na tu chobotnici, ne proto, že mi připomínala trošku architekturu 60. let, takže už byla trochu retro, ale že v tom oku měla být kavárna a z té, abych se díval na svět a bylo by mi dobře. Protože když jsme u těch míst paměti, tak pro mě jsou to třeba kavárny, protože tam pořád slyším ten šum a jako kdyby tam byli se mnou ti, co tam sedávali už dřív a třeba něčem přemýšleli, anebo je tam odsaď někdo odtáhnul do koncentráku, a nebo prostě tu kavárnu zavřeli komunisti třeba a zavřeli i kavárníka a udělali tam, což se stalo třeba z Café Louvre, národní podnik Potrubí, aby úplně setřeli tu paměťovou stopu. No, uvidíme, tak my máme ještě tu svobodu, že můžeme o těchto věcech tady takhle diskutovat a třeba přijde i na tu kapku Kaplického, když už chobotnice je asi out. Tak nevím, jestli nějaký poslední dotaz, definitivní, ale zdá se, že úplně ne. Poslední kapka. Poslední kapka, super. Tím pádem, milí přátelé, dovolte mi, abych vám poděkoval, že jste zavítali na Cirkus Ústr a že jste vyslechli naší debatu. Jsem rád, že mezi námi byla Jana Horvátová, ředitelka Muzea romské kultury, která právě peláší směr hlavní nádraží, aby stihla vlak do Brna, protože pak prý už žádný nejede, to je úplně absurdní. A už jsme jí i tleskali, ale poprosil bych o potlesk pro naše dva hosty, totiž pro architektku a básnířku Pavlu Melkovou. A také pro výtvarného umělce, sochaře Krištofa Kinteru. Mějte se krásně, budu se těšit u nějaké další akce Ústavu pro studium totalitních režimů tady v knihovně Václava Havla. Příští cirkus bude 16. května na svatého Jana Nepomuckého. Neptejte se, jaké bude téma, ale zdá se, že možná přijde i Petr Placák. Takže hezký večer a naschledanou.